Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS07 se věnuje rakouskému městu Salzburg. Salzburg, nebo počeštěně též Solnohrad, Salzburg, Salzburg, je významné město v centrálním Rakousku, které se nachází v blízko Bavorska, tedy německých hranic. V roce 2013 zde žilo kolem 150 tisíc obyvatel a v aglomeraci zde bylo až 210 tisíc obyvatel. Krásu města podtrhuje řeka Salzach a dominantní stavba pevnost Hohensalzburg. Tato stavba leží na kopci nad městem. Mnoho turistů je zde lákáno za památkami a rodným místem Wolfganga Amadea Mozarta. Staré město a světově proslulá barokní architektura patří k nejzachovalejším městským centrálním oblastem v německy mluvících zemích. A není tedy údivu, že je staré město součástí seznamu světového dědictví UNESCO od roku 1997. Salzburg je čtvrté největší město Rakouska, po Vídni, Štýrském Hradci a Linci. Také je hlavní město jedné z rakouských spolkových zemí Salzbursko. Rozloha Salzburska je 7100 km² s 500 000 obyvatel. Většina území patří do Alp, což právě vidíte na nádherné scenérii okolí Salzburku. Oblast žije z cestovního ruchu a zemědělství. Salzburg je pověstný výborně rozvinutou vlakovou dopravou. Hlavní nádraží Hauptbahnhof Salzburg se nachází sice v Novém městě, ale dostat se k němu není problém díky velké sítě tramvajové a autobusové dopravy. Salzburg je uzlovým bodem pro mezinárodní vlaky z Cirichu, Záhřebu, Budapeště. Je to jedno z nejfrekventovanějších nádraží v Rakousku v rámci Westbahn. Hlavní nádraží provozuje EBB, Rakouská spolková železnice, a DB, Národní německá železniční společnost. Městská hromadná doprava je zajišťována hlavně autobusy Stadtbus. Celodenní lístek stojí 5 euro, což je výhodná volba vzhledem k ceně jednosměrného lístku za 2,1 eura. Lístky koupíte v trafikách, předprodejích, ale také u řidiče v autobusu, i když s příplatkem. Ve městě jsou provozovány též autokarové zájezdy. Panorama Tours, například se slavným programem Sound of Music, Ledová jeskyně, Bavorské hory. Nebo také Salzburg zblízka. Salzburg má množství propracovaných cyklostezek, půjčovny kol a mnohdy je tento typ během špičky rychlejší než autobus. Město má také své letiště Wolfgang Amadeus Mozart International Salzburg Airport. Je asi 20 minut vzdáleno od centra, ovšem spojení je dokonale zajišťováno autobusy. Pokud neradi cestujete vlakem, tak doprava z Nového Jičína je ideální po dálniční síti. Je rychlá a pohodlná ve směru Brno, Vídeň, Linz, Salzburg. Urazíte asi 580 km za necelých 6 hodin. Navíc cestu lemují Alpy a tato nádherná scenérie vás uchvátí. Právě se díváte na kostel svatého Ondřeje André Kirche, který byl postaven v novogotickém slohu a vysvěcen ke konci 19. století. Jedná se o stavbu, která příliš nezapadá do nádherné barokní scenérie Salzburku. Průčelí i interiér trojlodí je modelován v gotickém slohu. 61-metrová budova poměrně narušuje panorama města, ale obyvatelé si už zvykli. Vážné problémy zažil během náletů za druhé světové války.
Církev se stále opravami snažila, aby kostel splynul s okolím, zkrácením věží, tvarem střechy, světlou či šedou fasádou. Salzburg si v minulosti také vysloužil přezdívku Řím severu. A to především díky velkému bohatství, to plynulo ze solných dolů. Rozvíjela se architektura, a to především barokní, stavěly se mnohé sakrální památky. Právě se díváte na typickou stavbu Salzburku. Nádherný barokní kostel Nejsvětější Trojice, což je významná sakrální stavba starého města, známá jako Dreifaltigkeitskirche. Je to velký rozdíl oproti stavbě, kterou jste viděli před chvílí, tedy André Kirche. Je zde výjimečná kombinace dvojice věží, propojení s palácem, dominance stavby. Zde vidíme další chloubu města. Jedno z nejstarších pokračujících loutkových divadel na světě, které provozuje i opery, balety pro děti i dospělé. Divadlo se uvedlo přepracováním Mozartovy opery. Po úspěchu navázali dalšími 13 inscenacemi. Typické bylo turné po Německu, Sovětském svazu, později i Spojených státech. Turisté navštěvují a rádi se vrací do centra Salzburku, kde je populární Salzburg Festival, opery, koncerty, divadelní hry. A tento festival má velmi dlouhou tradici již od roku 1920. Navštěvovány jsou také vánoční trhy na třech hlavních náměstích. Nabízí tradiční občerstvení, jako jsou horké brambory, zelí, cukrovinky, dále zimní oblečení a vánoční ozdoby. Specialitou jsou Mozartkugeln, Mozartovy koule, čokoládové bonbóny s poměrně vysokou cenou, ale odpovídající špičkovou kvalitou. Město je známo i svými mosty. Dlouho bylo jediným spojením nového a starého města spojení pomocí mostu Staatsbrücke. Dnes je mostů mnohem více, a včetně architektonických skvostů. Samotný Salzburg leží v Salzburské pánvi, 25 km severně od pohoří Tenen. K městu patří Kapucínská hora, Nízká hora, Mezní hora a Festungsberg. Název města opravdu souvisí se solí, sůl je Salz. Po řece Salzach také říční čluny převážely solné zásoby a nedaleko města Salzburg jsou obrovské solné doly. Municipium je datováno k roku 45 a v 5. století je také budován klášter, jehož cílem bylo následně šířit vliv do pozůstatků římského města. V 8. století vzniká Salzburské biskupství a katedrála. Následně je město součástí východofranské a následně svaté říše římské. 11. století je symbolem pro vznik pevnost Hohensalzburg, kterou právě vidíte na obrazovce. I když Hohensalzburg vznikla v 11. století, tak značně byla rozšířena v 15. a 16. století. Jde o jednu z nejvíce zachovalých pevností v Evropě a také o jednu z největších. Dnes se zde dostanete pohodlně lanovkou. Rozšíření bylo důsledkem nebezpečí vlivem Maďarska, rolnických spour a byl to úkryt a útočiště církve. Najdeme zde gotické sochy, okrasné obrazy, zlatý sál a zlatou komoru. Tato pevnost odolávala poměrně kvalitně útokům a napadení. Zatímco se můžete dívat na nádhernou scenérii alpského masivu, kterou uvidíte, pokud pojedete ze Salzburku směrem na Innsbruck, povězme si ještě pár informací, které se vážou k městě Salzburg. Salzburg je podobně jako Vídeň a Rakousko mimořádně ekonomicky aktivní. Je to takový hospodářský motor Rakouska. Najdeme zde v okolí města velké i malé podniky jako Porsche, BMW, Ford, Salzburg für Energie. Dá se říci, že podniky v okolí města produkují 90% obratu Salzburku. Ve městě je také 5 univerzit, vysokých a vyšších odborných škol. Nejstarší je Universität Salzburg z roku 1622. Zde najdeme fakulty katolická teologie, práva,
kulturní a společenské vědy či fakulta přírodních věd. Pokud bychom vzpomněli významné osobnosti, které se narodily v Salzburgu, tak dominuje Wolfgang Amadeus Mozart, ale také připomeňme Otu prvního řeckého, Christiana Dopplera či Georga Zundela. Mozart se narodil v centru Salzburgu v roce 1756. Jeho rodný dům je cílem mnoha turistů. Najdeme zde muzeum Mozarta už od roku 1880. Originální pokoje s dobovými nástroji, dokumenty, portréty či dopisy. Dalšími významnými destinacemi pro turisty je zoo, Galerie Salzburg, Přírodovědné muzeum, Muzeum moderního umění či známé Salzburg muzeum. I když památek je v Salzburgu velké množství, vzpomeňme ještě jednu poslední, a to je Kapucinenkloster. Budova, která leží na vápencové skále Kapucinenberg nad městem. Toto místo má dlouhou historii od původního osídlení přes vojenskou středověkou věž. Dnes je zde klášter. Architektura je velmi jednoduchá v souladu s řádem kláštera, ale výhled na Salzburg je jedinečný. Tedy lze jen doporučit urazit 6 hodin, téměř 600 kilometrů a navštívit toto jedinečné rakouské město.